Ahoj, tady je Radžniš a vás srdečně zdravím. Vítám vás u Sketche, což je věžba automatickou kresbou. No já jsem si teď uvědomil, jakou tuštičku to tady mám na tu kresbu. Ale měl jsem dopsat všechny propisky, co jsem měl doma, tak jsem vzal tuhle tu rozlámanou. Nicméně poslouží stejně tak dobře, jakákoliv jiná propisovací tuška, že? Tak, mám tady kartičky po ruce. Anděle drahých kamenů od Margaret N. Lambeau. No a podíváme se, co nám vyjeví dneska automatická kresba. Já si to nebudu nějak nadepisovat. Chodíme, že formát je daný A4 a uvidíme, co nám tady vlastně v kresbě vyjde ke zpracování zřejmě. Já se hodím na své odběratele a náhodné chodce, kteří klikli na toto video v kterýkoliv čas, ať už teď, anebo za 100 let. No, musím říct, že mi tady teď chodí hodně delfíní šakty. Delfíní šakty je zasvěcení, které jsme kdysi připravovali z kranty. Možná, že se bude u těch, kteří do toho z toho systému byli kdy zasvěcení, něco teď aktivovat. A zdá se, že se tady bude čistit něco v minulých v podvědomí. Jo, ale chodí mi to tady jakoby směrem do minulých životů. No a chodí mi tady vyloženě inkarnace jako delfína. Takže se tady bude cosi čistit. A je to v plánu duše. To, co se tam čistí, bude jako smrt toho delfína. Ovlivňuje to první čakru. Bude tam takový pocit jako zúženého vnímání reality. Možná je to špatně pojmenované, když se uhodíte hlavou do stěny, tak máte co dělat, abyste se zasoustředili jako na přítomný okamžik, na to tady a teď, jakože vaše vědomí je tak úplně jako puch. Jo, ale že když se to bude čistit, tak tam nebude úplně pevná půda pod nohama. Tak nevím, mi tady teď hned chodí pačuly, jako taková terapie, namazat na plosky nohou. Chodí mi i aura soma. No, ale dejte mi chvilinku, já to nemám připravené. Musel jsem si dojít do police, no tak jak bych to mohl mít připravený, když to tady vyšlo z kresby, že jo? Tak se mrkneme do aura somy. Tak která lahvička by nám mohla něco k tomu říct? Náhodně vyberu. Láska k bližnímu. Ke zpracování. Člověk se potýká se skrytými frustracemi, zvláště kvůli pocitu, že ho ji matka dost nemilovala. Lpí na přízni a náklonnosti jiných. Možná tu nechce být zrozen. Ve svém těle se necítí dobře. Cítí se být obětí, není teď a tady. A upíná se k falešným nadějím. Spirituální rovina zpřístupňuje cestu k vnitřním cílům, k vlastním léčivým silám a umožňuje uživateli víc se dostávat do kontaktu s přítomným okamžikem. Pomáhá vytvořit kontakt se stvořitelem, se vším živým a s vlastním životním úkolem. Pomáhá proti duchovnímu zmatku a následkem absolvování příliš mnoha kurzů a podobně.
Takže láska k bližnímu, flakon 36, možná, že by i někomu pomohl. Tak, ještě se tady zůstanu v té první čakře. A teď mi přijde, že to je dost, jakože to stačí pro tu stabilitu té první čakry. Že sice nebude jako úplně jako OK, ale když se budu snažit být v přítomném okamžiku, máznu si tam pačuli, třeba dodám aura somů, nebo se spojím s delfiním šakty a pročistím se pomocí něj, tak se moje první čakra dá jakoby do pořádku. A chodí mi, že tam není potřeba s tím víc nic dělat, jakoby se tímhle s tím zaobírat, proč se to stalo a tadada a tadada. Můžu mít nějaké vhledy, ale není to důležité. Jo, že důležitý je ten proces. A ten proces je o zpracování toho traumatického zážitku, posílit tady první čakru. Láska k bližním, první čakra, mě to chodí, že jo, že to sedí. No a teď tam byly zmíněné úkoly v té aurasomě a tadyhle mi přijde vyjasnění. Protože tady, co jsem cítil na začátku, takové ty vlnky takhle, to mi přišlo takový zmatek, nevím co, nevím kam. A teď po tomhle tom, co jsme si to řekli, vymalovali, tak mi chodí, že dochází i k utříbení toho cítění pro vlastní cestu. Jo. A tak to je. Ta vnitřní jistota. A tohle mi nechodí úplně jako sedmá čakra. Že mi to chodí víc jako ve spojení s duší. Jakože ta duše musí vědět. Jo, a teď mi to přijde v pořádku už. Jestli teď spojuju s energií delfínního šakty, možná bych tady mohl vzít a jenom do přítomnosti symboly z delfínního šakty, které tu mám takhle po ruce mimochodem. Jenom aby tady proběhlo čištění, léčení, harmonizace. Možná vám bude stačit, jo, ten tady nechce být, dobře. A možná vám bude stačit, když si teď jeden z nich vyberete a nadechnete ho do svého páteřního kanálu. Představte si, že ten symbol je pod vaší první čakrou a nádechem si nadechněte ten symbol. Nemusíte ho vidět úplně, stačí ta jeho energie, kterou tady vyzařuje. Tak. A ještě se tady zamícháme karty a chodíme osmá z vrchu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Měsíční kámen. Jste sladěni s fázemi měsíce. Uvědomujete si, jakými cykly procházíte. Důvěřujte ženské stránce své bytosti. Nahlédněte do svého nitra a nechejte se inspirovat božskou ženskostí. Pocity a intuice se nemýlí, pozorně jim naslouchejte. Anděl božské ženskosti. Spoléhám se na vnitřní moudrost a na opravdovost svých pocitů. No a já se budu těšit příště. Pa, pa, pa.